Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z pirátského PXL Piracy. Jdem pokračovat našem putování za druhým legendárním pirátem. Já se tady koukám, jestli náhodou tady něco není se zvířátkama, ale není tady se zvířátkama nic. Zkoušel jsem prodat pár těch zbraní. Jak jsem o tom minule mluvil, jakože bych mohl to teda prodat mimo nahrávání. A asi po 4 hodině klikání jsem to vzdal, takže a furt je tam, furt jsou tam dvě stránky. Takže opravdu ne, to ne. To dělat nebudu už. Dostal jsem za to asi 2000 za ty zbraně, ale fakt mě to nebaví. Prostě ho to proklikáme až dolů. Vždycky, když budu potřebovat lopatu, tak... Ale už je tady legendární pirát. No. Jedem na něj přímo. Já jsem si odkryl ještě... Ale co, kdybych jim dal teda? Kdo má map? Má někdo map awareness nebo něco takového? Tady, hele, kdo má nejvíc map awareness? Level 4. Adrian. Máme map awareness. Map reading, jak máš map reading? Dáme ti všechno. A map awareness máme. Light steps, fishing, trish. Map awareness asi nemáme. Máme. Level 5, dobře. Projevilo se to nějak na mapě? To víte, že se to trošku projevilo na mapě? Lehounce, ty bláhoté, ale ona je fakt velká ta mapa, co? Si takhle jako... To uvědomíte. Tady ještě jeden poklad. Ale další poklad jsme nikde jako nenašli. Tady jako v blízkosti. Tak pojedeme napřímo. Nemá cenu se někde... zdržovat, jestli nás to hodí na to setkání s piráty, co tam bylo, tak se na něj vykašleme samozřejmě a pojďme rovno na to legendárního. Možná jsem mohl dát ještě nějaký extra jídlo na to, jako myslel jsem ovoce třeba, ale vypadá to, že zatím dobrý. Sakra hoši, co tady dělá ta mrtvola, jako opravdu. Co to je tohle z toho? Kapitán sedí na židličce, no sedí, no, tak postává u ní. Hoši tady trénujou pilně, cvičej, všechno, dobrý, to je paráda. Co tady jsi samotný, Adriane? Adrian Doherty. Je takový chudák sám. A jak se bavěj, můžeme jim něco to. Škoda, že nemůžu jet, zatímco bych se tady procházel tímhle s tím, touhle obrazovkou. To je opravdu škoda. Počkat, já těm méně vylevlovaným, jak už je tady třeba VM Lotruko, i když to jsou čističi záchodů. Ale jo, Axel, hele, tady máš nějaký pírka. Ať si ti přidá pár zkušeností. Co dál? Tady máme obrovskou perlu, to je super. Zlatý vajíčko, já jsem se nepodíval, já jsem se měl podívat. Ale vylevluješ, tak vylevloval. Já jsem se měl podívat na jednu věc a to, kolik stojí to zlatý vajíčko a ta velká perla. No. To jsem se fakt měl podívat, protože z toho mohly být docela zajímavý, jako prašule třeba. Ono možná by bylo zajímavý tu loď přestavit ve smyslu toho, že tohle bychom prodloužili. Takhle. A kdyby se to nějak srovnalo, ještě postavilo nahoře a nahoře by byly ty kanóny. Nahoře by byly ty děla. To by nebylo špatný, aby tady nebyl jako moc velký bordel. Aby tady se dalo bojovat a procházet. A jasně, tak až příště dojedeme do nějakého města, tak to postavíme takhle, že... To prodloužíme trochu a to jsou normální piráti, tam je 60% šance. Ach, sakra. Budeme bojovat, tak bojujte, hoši. U
ukažte jim, začne to, ale nemusíte střílet na kraba, jako krab není zrovna největším nebezpečím týhle posádky. Ty bláho, pu, pu, pu. Ty, to jí střílej, co to je? Kolik toho střílej najednou? Proč už nestřílíte? Střílejte. Jdeme. No ale nejhorší je, že oni můžou střílet a my ne. Kdo to schytal, sakra? Tady to někdo brutálně schytal. Reinaldo to schytal. Ty bláho, Reinaldo. Bacha, hele, čeče. Tak. Zastřelte je, pobíte je. Ty bláho, tam někdo dokáže úplně odhazovat. Masakr, masakr, nevím, co se děje. Tady to Leopoldo je trošku zraněn. Dáme ti nažer se kraba. Brutální masakr. Je trošku teda blbý, že já vlastně střílet nemůžu z děla, když skončí ta fáze a nepřítel, jo. Tak. Zapte kraba. Zapte kraba. Pojďme si vzít truhlu. Ale tam stejně nic zajímavého nebude v těch... Ale pando, sorry. Dobrý, netrefil jsem se. Tak jo. Vezmeme nějaký ještě ty knížky teda. Na ty truhly. A ty truhly kašleme, stejně tam nic nikdy nebejvá. Doufám, že nám nikdo neumřel. Ne, 7, 5, 3, 4, dobře. Jsme všichni. Pojďte, hoši. Pojď, kapitáne. Co tam děláš? Slez z toho. Ježišmarja, proč tam jste všichni? Tak, Plunder. Kdo tam tak zařval? No nikdo z našich, ale to byl teda hrozný hřev, jako bychom tam nikoho nechali. Tak, a my můžeme jet dál teda. Jo, jo. Jdeme na legendárního piráta. Pokus číslo 2, no pokus, no spíš útok číslo 2. No, uvidíme, jak jsou silný. Ale to bude asi stejný, úplně jak ty předchozí, ten první legendární pirát, takže žádná extra sláva to nebude. Jako jsou silní, mají docela dost života, tady třeba 535, jo, 491 a tak dále. Tady mají kapitán Gottfried Svartholm a hnedka ho nakouříme mu tam jednu dělovou kouli. Oni nemají děla. Aha, oni nemají děla. To jsou legendární piráti, prý. To jsou legendární piráti, tohle. To jo. Proč už nestřílej těch posledních 7 sekund před koncem? Prostě nestřílej. Tak jdeme, no. Pojďte všichni. No, všichni. Všichni? Pojem všichni? Máme střelci, jak jste na tom střelci? 27, 26. Kolik máte života? 351. Pojem všichni. Všichni! Všichni do útoku! Tohle to je legendární pirát, takže musíme jít všichni. Na ně! Ty kráso. Masakr. Ho! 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 Já nevím, co se děje. Dobrý. Všichni v pohodě,
Nikomu nic neschází, nechybí. Ne, ty bláho, nic. Ty předchozí, ta předchozí loď, ta byla horší než tohle. Je fakt, ale že nás teďka šlo víc, no. Je fakt, že nás šlo víc. Golden! Máme achievement. Akorát vůbec nevím za co teda. Tam je jenom zlato, tam nejdu. No, tak to byl masakr teda. To byl masakr, masakrózní. Ale počkej, kapitáne, tohle to ještě tady. Jaký ty. Ten legendární... Ty legendární truhly, ty si tady otevřeme. Protože by tam třeba... Jeden auto elixír, ty bláho. Tak to je legendární pirát a nemá nic prostě. 100 zlaťáků. A dalších 100 zlaťáků. Ty bláho, když tam není nic v těch truhlách. Pixel piracy, co... Ty vole, nestojte na tom okraji. Musíme zase všem zaplatit, ty bláho. Z nějak úplně brutálně klesla morálka. Už by to chtělo zajet do přístavu, protože ta loď je zase celá posraná a všichni jsou hladoví. Dobře, plunder, boom, 1290 zlata. Tak, běžte se nažrat, jste pěkně hladoví určitě, ty bláho, taková žranice. Po bitvě, dobrá žranice. Všechno to sežerou. Všechno to sežerou. Všechno to. A kde máme další... Ježišmarja, proč nemůžu... Nemůžu to zvětšit, co? Oddálit. No, tak musíme jet až sem. To je docela... Docela nemilé. Ale my to vezmeme inteligentně. Víte co, my projedeme tady tohle piráta, vezmeme to sem a vezmeme to tudy malhu. Tady jsou samý ostrovy, takže tady to půjde úplně snadno lepší, než to brát teďka rovnou nahoru. Tady by byly samý setkání. Tady je sice město, tak bychom tam mohli teda zajet, ale na to asi kašlu. Takže to vezmeme semhle na tenhle ostrov. Do toho města by to asi třeba i chtělo, ale ne. Stejně, co ve městě. Nový piráty brát nebudeme, nepotřebujeme. Myslím si, že naše parta už je kompletní. Bude to chtít teda dát jídlo zase na palubu. Ale teďka to snad všechno sežerou. Už to tam dlouho hnilo. Uklízeči budou mít co uklízet teda. Nechci. Tak snad to. Hurá, super, vyhli jsme se. World map a jedeme dál. Jedeme sem. Tak. No. A budeme tam moc... Co tam... Vidíte to, já bych jim mohl dát to. Já bych jim mohl dát... Já budu mít určitě nějaký sailing, ne? Nebo něco takového. Tohle si zase můžeme odznačit, protože nepotřebujeme. Já bych mohl opět mít nějaký sailing. Sailing level 2. Sailing swimming. Swimming je dobrý, protože... Protože se neutopí, že jo? To je lepší než ta lifeboy asi. Swimming. Já jsem to dával vlastně všem těm starým, no. Nebo aspoň některým, kterým to šlo. No, vypadá to, že Brian má nejvíc sailingu. Tak jestli nějaký sailing máme ještě, tak bychom ho dali jemu. Cooking, slide steps, cannon master, combat focus, sniper shot, parry basics, hawk eyes. Já se obávám, že asi i... Sailing! Ale máme i swimming. Proč to vždycky leze nahoru do prkínka? Super. Tak, improve sail speed. Dobře, takže to zrychluje plavbu.
Swimming máš, ty swimming taky máš a ty swimming nemáš, Adriane. Jak to, že nemáš swimming? Tak dostaneš swimming. Clement nemá swimming, tak ho taky dostane. Kde pak je Adrian Doherty? Taky. Reinaldo nemá swimming, tak ho taky dostane. A taky nemáš swimming, Cory. Tak taky dostaneš. I když ty jsi ship crew, ty nepotřebuješ swimming. Junas dostane swimming. Tak. Super. A už jedeme trošku rychlejc. To je paráda, to je paráda. Aspoň se nebudeme zdržovat tady při těch plavbách. Opravdu ono není moc co dělat. A myslím si, že zatím teda rozdáme, ještě když už jsme tady u toho, tak rozdáme nějaký jídlo. Zase nějaký ten meloun, aby měli sejra nějaký. Sea biscuits a soup pot, protože tam je 15 porcí a saurka. Tak, to tady ještě je jeden. Dobrý. Co prosím? A ono se nám to trošku seklo. Tak tahle epizoda bude krapet kratší, tak já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z pirátského Pixel Piracy, já se z toho spláznil a uvidíme se někdy příště, tak čau.